Zase bych to nějak nepřeháněl. Tady to trochu nasvětlím, aby se tu něco naspawnilo. Ne, počkej, tady už jsem byl. Já jsem blbec. Jo, to byla ta Rumbling Cavern. Ale tam já jsem se chtěl ještě kouknout dozadu. Co to tam je? Tam vzadu. Protože tam tady toho je víc než ta jedna vlna, nebo minimálně tam budou nějaký zajímavý čestky by mohly. Nebo určitě. Si myslím, že určitě budou. Ty jo, teď se mám zapadl do ty díry. A to by nebylo hezký. Fajn. Jo, tak tam to pokračuje dost daleko. A když už jsem byl doma, tak jsem si mohl udělat železný krumpáč. Že ano. Blbečku. Tyjo, mně se tam nechce. Ale úplně ukrutně. A, ale udělám jednu záslužnou věc. Aspoň tady ty dva směry si zadělám. Nebo teda směry jako tyhle ty dvě liney. Když už jsem v tom, tak zadělám vedle těch zas tak moc není. Tak. Ano. A máme opravený most. A vůbec na něm nejsou vidět ty místa, který byl opravovaný. Je to jednolitý most. Jo. A vyplácal jsem si na tom většinu... Do prčic, to jsem zase nemusel, no. Ale tak. Víte co? Přežije se to. Hustý, tamhle je vlna, tamhle je druhá vlna, já ji vidím. Tam je další vlna. Tak tam se rozhodně nebudu dostávat tudy. Určitě ne. Já místo toho zase skočím sem. Jenomže teďka už to bude poněkud civilizovanější. Ne poštěrku. Ne parkour stylem. Běž do háje. Štěrk nechcem. Je moc nedůvěryhodný. No, jež, to je zase doba. Tamhle to je co, pavouk? Myslím. Jo, tak tam přesně spadnout nechci. Já jsem u sebe měl lopatku, já jsem si ji nechal doma. Jo. To jsem nechtěl, jsem to chtěl dát. Tím jsem teďka ušetřil. Ježišmarja, jsem si sprintnul. Jo, to je Enderman, tak ne pavouk. Já tam... To je lepší Enderman než pavouk, protože Enderman, dokud se na něj nepodívám, nebo dokud mu něco neudělám, nebo v obojí, tak mi nic neudělá. Jenže on mi to překáží. Ně. Jo. A ještě k tomu máme Ender Perlu, takže se budeme moc někam portnout. I když vím, že mi to bere malinko života, ale teďka mi to nějak nevadí. A už mám jenom 5 toho. Tak si to dám takhle sem. A sem. Abych nespat. A teďka si nakopu dost koblu. Protože si tady udělám také schody dolů bezpečný. Nebo teda. Relativně bezpečný. Samozřejmě nemají žádnou ochranu vůči tomu, že mě sejme nějakej kokos. Mám si kobl.
A dáme si to takhle, tady jako zábradlí, protože nechci, aby mě sejmul nějaký kokos, abych spadnul. Nebo abych spadnul sám od sebe. Ale tady už to je dobrý. Tak. Ale tak mě napadá, že já dole nic nevidím, že jo? Protože to už jsem nízko nad bedrokem. Takže teďka už bych to mohl kopat takhle rovně. A nějak se tam k tomu dostat líp. Než abych tam dole chodil kolem těch úchyláků. Ty jo, ale to vypadá epic docela. Jo. To nejsem zrovna na tom dobrém místě. Na spawner. Gástí. Tam je další hromady železa. No to nevadí. Tak já to tady přeměním na schody dolů, protože vím, jak se to mám přesně dostat. Ale musím si dávat bacha. Musím jít kolem. Sejmout gastí spawner. Ještě, že mám ty šípy. Teda, ještě mám ten luk a šípy. A pak už to najdu. Doufám, že tam nebude schovaný ještě nějaký další spawner. Jo, teďka asi není nic moc vidět. No, jo, tamhle je taky spawner, jo. No to jsou svině. Ještě je hezky, jak jsou bílí, že jo. Že jsou vidět. Potvory všechny, takhle, když jsou tak jako polovzdálený. Jo, a tady někde jsem viděl creepera. Čekat. Já půjdu takhle ve vejšce spíš trošku. Si tady zahraju na parkouristu, protože to tu nasvětlím, aby se tady nespawnili. Pak na mě neskákali, když já vím, že ono to je ještě vejš. To Cepman říkal někde pod svým videem. Ne, ve videu říkal vlastně, že co to říkal? Jo, že bychom mohli dát nějakou parkour mapu. Tak jsem s ním souhlasil. Nějak na to neodepsal, ale myslím, že už jsem dost blízko. No, to poznám, až se roztočí, tak jsem dost blízko. Vezmu si krumpáč do ruky. Jo, teď jsem blízko. No, nic se. Dobrý. Dal jsem to. Ten creeper se asi despawnil. Dobrý. Ale jo, tamhle je další náhradník za něj. To tam je další ghastly spawner. Už mě nuděj. Nebo já z tohohle možná udělám dvojdíl, takže možná teďka už je to ve druhé části, protože mě se chce hodně natáčet teďka. Takže natočím třeba hoďku a pak to rozdělím na dvě půl hoďky. No, vy už to víte, jestli se teďka koukáte na 11, na 12. nebo na 13. díl. Hele, tam je ten skelík. Jo, a creeper hned vedle něj. No, trefil jsem skelíka. Zase skelíka. Skelík chcípnu. Co to bylo? Teď vy vidíte asi jenom ty expy, co z něj spadly. Ježíš, toho creepera nemůžu trefit. Jo, zásah. Ty tam někam zapad. Jo, vidím hlavu. No a teď už ho netrefím. To nevadí. Tak. Mě to teda teďka začalo bavit zase. Jak mi to začalo jít, tak mě to začalo bavit. Což je dost běžný u mě. Že když mi něco nejde, tak mě to nebaví a ve chvíli, kdy mi to začne jít, tak mi to baví. Hele, ale teďka už toho creepera musíte vidět. Že pic, jeden zásah a druhý.
A je chcíplej. Ty jo. Není vás tam nějak moc? Jo, počkejte. Já mám zase heart. Fajn. To je dobrý vědět. A už nemám šípy. To je taky dobrý aspoň vědět. Ne. Už se zase netočí. Dobrý, já si tady udělám také schůdky, abych mohl sebrat ty šípy, co jsem nastřílel a všechny jsem nastřílel mimo. Už se zase netočí, kolik mám šípů? Jeden? No, to bylo asi ještě vejš někde. Tak, zombíka vyřídíme mečem. No, cítni. Jo. Ty jo. Vždycky. On se kousek povotočí. Teďka skelík tu je, jo, jeden tamhle. Zásah. Tak jsem ho aspoň ubral. Nemám další, co? Ne. Ať klikám, jak klikám, tak nemám. Takže... dám si tohle storač. Ne, tady to bude lepší. Nasvětlím si, ať tady je vidět víc. To tam je ty tři spidery. A nejdřív, jo, zombík už jde po mně, to je dobře. Protože bude teďka, jo, to je blbec. Bude teďka pohodička víc se dostat k tomu spawneru a sprint. No, nic se, dobrý. A zpátky. Tyhle ty vyřídím pomalejc. Víc v klídku. No tak ne. Dobrý. A ty už jsi polomrtvej, tebou jsem jednou trefil šípem. Dobrý. Teď už jsem úplně na dně, takže se nám úplně setmělo. Ale tady můj šíp, ne, jeho šíp. Najím se. A tam je nějaká čestka ještě k tomu. Tam je vlna a tam je čestka. Tak. Doufám, že už tu nebude žádný ghastly spawner. Kromě toho jednoho, který je dost daleko. Na to, aby se začali spawnovat. Ne, tamhle je ještě jeden. Minimálně jeden. Já půjdu tak jako, abych věděl, kde je ta hranice nějakých těch 16 bloků, abych věděl... Jo, tady. No, mám dva šípy. Tím toho... Hele, ale toho creepera tím sejmu. Ne, jenom ho přivolám na sebe, což je dobrý. Abych ho mohl sejmout mečem. Dobrý. A viděl jsem tam ještě toho skeletona. Nechci kopat uhlí, chci se dostat nahoru. Abych tě lépe viděla, ghaste. Ježiš, tam jich je. Tam je takových potvor. Hele, a tamhle jsou... Jo, to bude asi zase nějaký checkpoint. Ten creeper. Na mě čumí. Já jsem teď úplně v křeči. No ty jo, a úplně mě to napadlo, tak jsem se kouknul, no, ne. Fajne. Začínám to trošku failit. Ale tak to je dobrý. Ne, ty mě nezajímáš. Ne, nezajímáš. Ale mám to blízko docela. To se zmákne. Je to osvětlená cesta, která nevyžaduje žádný parkour schopnosti, takže tam budu hned zase zpátky. Jenom se mezi tím despawnujou ty potvory, co tam byly. Tudy, že jo. Jo.
Takže teďka už jsme určitě v druhé části. A neboli teda ve 13. díle, který už určitě nevím, kdy uploaduju, protože ještě teďka už můžete možná se koukat na i třetí díl Destiny, nebo možná druhý, to nevím. Nevím, kdy tohle uploaduju, ale taky mám už i natočený single player. Já mám teďka předtočeno asi 5 hodin videí, takže prostě to budu tak nějak postupně upouštět po půl hodinkách, 20 minutách, aby to bylo tak rovnoměrně. Jo, a to, ne, skeleton. Ale dobrý, tam se dostanu bez toho, abych se s ním musel obtěžovat. Já slyším, jak po mně střílí. Ale uteču mu. Tam jsem předtím měl příležitost vidět to krásně ze zhora. Což mi ale nějak nepomohlo, protože já už jsem to viděl předtím. A kde jsou moje věci? Tady někde? Tamhle. Teďka se tu ještě možná neměli šanci naspawnovat. Hele, já jsem měl železný meč před sou sebe. Cože, já nemám ten železný meč. Tamhle torč. Hele, tamhle uhlí. Mám jídlo. Tvůj kámoš mě tady předtím zamordoval, tak mě neštvi. A kvůli němu jsem ztratil ten železný meč. Jo, Creeper mi tady na... Jež, to se točí rychle, ten bude za chvilku naspawněnej. Ale jo, tak já ho nechám naspawnit. Sestřelím ho. To jsem nechtěl. Aspoň to osvětlí. Hej, ale ne do mě. Ale tak úplně jsem to zas nemyslel. Dobrý, nespawnej se další. Já tě nevidím. To je blbý. Tamhle. Já to netrefil. A jde po mně skalík. Přitom to je blbý. Oak. A creeper. Ty jo, jak jsi mu toho creepera? By bylo hustý, kdyby ho zabil. Tyjo, vždycky vyletí někde ze tmy koule. Tohle je poněkud nekonečný. Jenom až ho jednou trefím. Auk, nebo až jednou on trefí mě. Nebo až jednou přijde ten creeper, co je tamhle vlevo. Až jednou se rozhodne ke mně přijít. Střílíš nějak nahoru? No, no, ne, ne, no, pojď, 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 pojď. Jsem to chtěl odpinknout ve skoku, protože on mi tady dost vadí.
Ale tohle je nekonečný. Znice, znice, znice. Ano. Ano, a pryč. Jo. Tak je to aspoň zničený. Tak teďka... Já si zkusím vyskočit vejš, abych viděl, kde je. Že já jsem ho nechal naspawnit. Já jsem taky takovej... chytrolín. Je. Jsem si nevšiml. A ještě vejšlet, no jasně, ať tě vůbec nevidím. Ať tě ani neslyším. A co teďka bude? Trefil jsem tě? Já, ale já ho... Ne, teď jsem slyšel kňourání. A teďka vypálil. Hele, ale on mi možná úplně nevadí. Já možná, když budu rychlej tady... Dobrý. No. Hele, on hoří, on hoří. Hele, a o co, že tady je checkpoint? Danger. Cože? Black Magic Curses House, co? To jsem nějak nepochopil, ale rychle se najím. Jo, dobrý, on sem ten zombík nedojde. Tady to je dobrý. Co to je, tyjo? Huha! Ne, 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 ne. Dobrý, dobrý. Ne. Ne, Blazeové. Je toho tu poněkud moc. Ne. Jo, ten on už by měl chcípnout konečně. Ne. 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 Ne, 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 neumřu, neumřu, přežiju. Přežiju to. Říkám, že to přežiju. Já říkám, že to přežiju. Jo. Ty jo, tak tam to je dost silný. Jo, yeah, teď se to za mnou rozsvítilo. Zase. Ouk, teď se to rozsvítilo. Jo, jo, jo. To jsou moje schody. Ou. Dobrý. Hele, a já mám šíp. Ne, já jsem trefil tu jeho blbou kouli. Ouk. What the... A kdybych měl
těch šípů víc, tak už jsem tam se možná i dostal. Ale toho nebyl fail. Neumřel jsem. Přežil jsem to a vrátil jsem se proto, abych se tam vrátil příště. No příště. Já se zase kouknu, kolik máme nahráno. Máme 55 minut nahráno. Takže já myslím, že se vrátím domů. Dobrý, žádný tam nejsou skelíci, který by mě teďka sestřelili tady z té mojí. Ale, no jasně, žádný tam nejsou. Vůbec. Uhořel? Tyjo, já nemám jediný šíp, já potřebuju šíp. No ale nějaký, který můžu sebrat. Foj. Jo, čau. Spadni. Já říkal spadni. Taky hodnej. Já furt slyším Gasta, ono je tam víc. Ono je tam ještě jeden spawner, já vím, tamhle. Ale stejně. Já jsem od něj byl daleko. No, to je jedno. Každopádně, teďka dojdu. Ne! To by se mi opravdu nehodilo. Jo, a takže se uvidíme u příštího, což bude nejspíš teda 14. díl, protože nahrávám teďka 55 minut nebo kolik. Takže se mějte, já do příštího dílu si jenom dojdu do základny pro nějaký věci. Hele, Creeper, ne, že mi zrušíš checkpoint. To je dobrý, on se vždycky zasekne také přesně. Čau. Ok. Bam. Haha. Tak jo. Jo, takže uvidíme se příště. Nevím, co bude příště za video, protože nevím, kdy tohle to bude. A nevím, u kolikátýho dílu bude Destiny, protože to je asi na 10 dílů Destiny. Já jsem to natočil celý na jeden zátah, já to říkám už. Říkal jsem to i v singlu, říkal jsem to i v tom Destiny, že to točím na jeden zátah. Má to ta sestříhaná verze. Dohromady ty díly mají asi 3 hodiny 20. Takže ta nesestříhaná má nějaký 3 hodiny 50. Takže se uvidíme u dalšího videa. Dejte mi určitě like, tohle se vám muselo líbit, že krásně další dvě vlny, skoro třetí, a tam jsem se ještě dostal poměrně daleko. Nebo teda oni vlastně ty dvě vlny byly v tom, v té první části, což znamená ve 12. díle, tohle už je 13., takže tady jsem nezískal žádnou vlnu, ale už jsem blízko té nějaký, co tam bude, já vlastně nevím, co to bude za vlnu, ale mohla by, určitě tam nějaká bude. Takže určitě dejte like, dejte koment, dejte mi moc prosím odběr, pokud mi chcete udělat radost, nebo pokud se vám líbí moje videa, anebo pokud chcete vědět o každém novém videu, a můžete dát odběr i z jiných důvodů. Nebo ze všech těch tří důvodů najednou. Ale teď už to zase se vykecávám, takže se uvidíme u dalšího dílu.